Dámy a pánové, tato postava je rytíř smrti, Death Knight, stejně jako ve Warcraftech. Fakt prakticky je to jednak u jednýho, má stejnýho koně, má stejný meč a má na ní odemčenou nejlepší zbraň. Tohle je jeho začáteční skill a to je, že prostě pošle takhle tři ledový nějaký projektily. A je docela OP, mám s tady tou postavou už něco nahráno, mám na něm level 114 a nebo 112, netuším něco takového. A říkal jsem si, že bych chtěl otestovat na něm ten nejtěžší challenge, co se vlastně říká, že ve hře je. A to je, že hrajeme s jedním životem. Máme runu, která nám přidává rychlost pohybu, přidává nám nějaký šance na kritický zásah a podobně. Všechno o 25%. Tohle je moje? Já mám nový skill, Shadow Orb, jo. To je druhá část tohohle challenge. A to je, že svoje skilly si nemůžu vybírat. Dostávám je kompletně náhodně a musím se s tím nějak přizpůsobit. Takže jo, musíme doufat, že nám padne co nejvíc, co budou mít nějakou synergii, co spolu tak nějak jako budou fungovat dohromady. Armor můžu rovnou vyhodit, protože ten snižuje damage a na nás se může někdo blbě podívat a jsme mrtví v podstatě. Takže nesmíme se nechat absolutně ničím trefit. Co si vezmeme? Moje kryty dávají větší damage. Výborně, šance na kryt o 10%, to se asi bude hodit. A už máme další skill, máme Glacier, ledovec. OK, ledovec není špatný, ten se takhle čas od času se tady v někom objeví, takovýhle, jak se to mohlo vidět, takový krásný ledovec. Mimochodem, Death Knight nemá dash, nemůžete prostě uskočit, protože jste na koni a koně prostě podle všeho skákat neumějí. Máme novej skill a to vypadá, že za náma je nějaká jedová cesta, což upřímně mě extrémně obtěžuje, protože kámo, potom velmi špatně vidím, kde jsou nepřátelské cestičky. Jinak tady to zaměření většinou, kámo, tak já přes tohle ale nic nevidím. Já si musím trošku snížit vizibilitu speciálních efektů, dáme to 008, protože já přes to nevidím ani kam mám utíkat. Jo, běžně se hraje na ledovou synergii a už jsem se s ním dostal do zatraceně silných levelů. Taky si můžete všimnout, že sbírám takovýhle fialový duše. Z těch si potom můžu vyvolat spojence, jsou to takový rytíři, takový jezdci. Jo, a hele, my už máme další dva skilly, já jsem si toho ani nevšiml, takže tohle je náš finální setup, uvidíme, jak daleko se s tím dostanu. Takže máme Frostbolt a máme Contagion, která je mi úplně, ale úplně k ničemu. Dobře, není mi úplně k ničemu. Contagion totiž dělá to, my jsme to měli vlastně, myslím, když jsme zkoušeli toho Beastmaster nebo tak něco, tak ona způsobí, že všechny vaše spojenecké jednotky explodujou a dají damage, přesdílejí jed. A to je vlastně docela OK, protože my máme tohohle spojeného jezdce, toho jsem vyměnil za ty duše, respektive ty duše jsem vyměnil za něj, aby vám to dávalo smysl. Jo, takže tohle je náš finální build. No kámo, nevyšlo to úplně nejlíp, ale nevadí. Prostě s tímhle musíme dealovat. Každopádně jo, důvod, proč jsem říkal, že to je celkem OK, je protože teď máme svoji spojeneckou jednotku, který jezdí za nima. Multicast šance na zrovna tuhle cestičku za mnou mi nepřijde úplně dobrý, kámo. Já si vezmu radši damage toho ledovce, budíš. Zvětšíme šance na kryt. Pro mě fakt jediný způsob, jak si dokážu obhájit to, že na téhle hře mám nahraných už 50 hodin za fakt krátkou dobu, co jí hraju, tak je přesně přes to, že z toho budu natáčet hodně videí. Tak, máme tady bose a uvidíme, jestli je zvládneme, OK? Tohle bude docela challenge, protože naše skilly nejsou úplně prémiový. Myslím si, že zkusím jet hodně Doomu, čistě kvůli tomu, že jsme měli jeden synergický skill, nevím, nejsem si jistý, na co to bude nejlepší jet, ale jako vypadá to, že nějaký damage dáváme, jo. Ale jestli pročistíme celou první stage, tak já budu happy. Ty bosové nám chodí po třech, máme prokletí na úrovni 30, jestli to někoho zajímá, nejspíš ne, ale tak stejně vám to řeknu. Já se hlavně nesmím, kámo, do ničeho chytit, naštěstí máme, my jsme zabili už dva ty bose, kámo, what the fuck? Já když se snažím, tak nejsem takhle silný. Ok, vyvoláme si dalšího spojence, jestli na to budou duše. Kámo, tak co, jak jsem ty bose porazil, ok. Dobře, myslím, že ten Doom tam to tahá hodně, actually. Počkej, co dává nejvíc? Pojďme se podívat na statistiky. Ok, Frost Strike, náš základní skill, potom ty naši jezdci. Jo, a teď koukám, že Contagion není ten skill, který jsem si myslel. Ne, to je okolo nás ta exploze. Ok, Glacier, ledovec nedává skoro žádný damage, to je nádhera. Takže vlastně, actually, ta jedová cestička, co za sebou zanecháváme, tak je celkem dobrá. No dobré, tak uvidíme, kam se s tímhle dostaneme. Jsem překvapený, jak rychle jsme ty první bose dali, protože vím, že často s nějakýma postavama s tím doopravdy struglem, takže jsem samotný docela překvapený, jak jsme silný. Ale já si to nechám líbit. Zatím jsme ještě ani nepřišli, hele, 10% rychlosti pohybu, my jsme ještě nepřišli ani o jeden život. Máme v podstatě tři životy, jo? Není to tak, že bychom měli úplně jako jeden. Teď už musím docela dělat Tokyo Drift, ty vole. Jo, máme vlastně dvakrát obživnutí, pokud jste neviděli žádný videa z tady té hry, tak doporučuju se na ně mrknout, protože pak vám možná tohle všechno, co tady i říkám, anebo co vidíte, tak
tak dává větší smysl. Jo, největší problém jsou tyhle malý explozivní goblini, kámo. To jsou hrozný šmejdi a jako normálně mi za stolik nevadějí, protože oni prostě explodujou a trošku vás to vhodí stranou a pohoda, pohoda, ne, tohle není pohoda. Hů, jak to, že ještě žiju, kámo? Žiju? Ty kokos, já se reálně bojím. OK, potřebujeme nějaký lepší vylepšení. Ne, ne, nechci šedý. OK, multicast na zrovna tenhle ten skill, ne. Cast frekvence, jo. Tohle je skill, který mi vylepšuje damage podle staků zpomalení na mým okolí. Dobrý, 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 žijem, kámo. Čekej, zkusíme tady na ně něco hodit. Nesmíme tohle nechat za sebou dojít. No, o můj bože, tak tohle je klač. Jsem být velmi opatrný. Dobře, dobře, fajn. Teďka tady zkusíme dát nějaký damage rychle. O ne, počkej, musíme zdrhnout daleko. Mají docela málo životu, myslím, že je zvládneme vyklepnout poměrně brzo, ale nesmím tady projet tím zeleným. No, tak tohle není dobrý, tady bych neměl co dělat. Kámo, já nevím, jak se odsud teďku mám šanci dostat. OK, tenhle boss je mrtvej, to je skvělý, to je dobrý začátek. Fajn, musíme se nějak přes tohle všechno dostat tím zbylým. Tak, tady máme další bose, další dole. Problém je, že nám sem každou chvilkou přijde další várka těch bosů. Ty vole, já bojím, že to, co tam teďko roste pode mnou, tak mě může trefit, nevím. A já potřebuji toho jedovýho zabít, ten je pro mě nejvíc problematický. Yes, je dole, protože kámo, tohle už vyžaduje docela solidní dávku soustředění. Reroll, všechny moje útoky dávají zpomalení, ne. Cast frekvenci na Frostbolt. A kámo, já teďko s dovolením si snížím visibilitu skillu na 0,3. Vy teďko neuvidíte pořádně, jak vypadají ty moje kouzla. Za což se asi trochu omlouvám. Nicméně je to potřeba, protože jinak já bych zemřel za chvilku. Takhle mám vlastně jasný přehled o tom, čemu se musím vyhejbat. A ty moje kouzla tam pořád jsou, i když nejsou vidět. Já tohle asi vysvětluju taky znova. Myslím, že jsem to dělal už v těch minulých playthroughs, ale jestli mám tenhle challenge zvládnout, tak tenhle ten trik musíme stopro použít. Tak, potřebujeme nazbírat co nejvíc duší, aby jsme vyvolali silnější, co tady máme, víc expu, aby jsme vyvolali silnější rytíře. Dobře, máme druhýho, to je dobrý začátek. Tak, za jedno tady máme bose, každou chvilkou, OK. Možná stíháme ještě jednoho rytíře. Yes, máme všechny tři, OK, to je skvělý, to je skvělý, to se nám na bose bude fakt hodit. Tak, jsou tady. Tak, je tady jeden opták ohnivák, no to jsem si nenašel úplně nejlíp. Aha, počkej, já tomuhle můžem dávat dozad, můžem, to můžem vzít hodně, actually. OK, musíme dávat bacha na ty gobliny, kámo. Nope. OK, tady bude něco velkého. Já jdu radši se úplně stáhnout z této toxické situace. OK, teď můžeme tomu bosovi něco opět trochu narvat. Nope. Ty kokos, já nevím, jak tomu ujíždím. To je úplně akční film tohle. Area multicast potenci. Se nelíbí nic z toho. Já mám pocit hlavně, že ta contagion třeba 900 DPS to pak ničemu. To samý ten ledovec, no. OK, vezmeme tu sílu toho buffu, který to nám tam dává nějaký pasivní damage. Tak uděláme tady další drive-by. Zkusíme vzít. Ano, chtěl jsem vzít ten krystal, to se mi bohužel nepovedlo. Ale máme dalšího bose dole. Let's go. Mám za sebe radost. Kamu, jestli dáme tu první fázi, tak já jsem na sebe fakt pyšnej. Já jsem tu nějakou šanci na blokování útoku. To vlastně teďko máme zdvojnásobený, protože mám runu, která zároveň způsobuje, že nemáme, no máme o jeden dash míň, jakože o jedno poskočení, nicméně nám to zvyšuje šance na blokování o 50%, takže my teďko vlastně block power máme 47,9, což je máme 50%, vlastně je možný, že už mě něco trefilo, nic mi to neudělalo. Ale pade napade, že přežijeme v nějaký libovolný útok, tak 10% damage, no 15 dokonce, takže jakoby, jo, blokování v tady tom challenge je hyper OP. Tak, ještě nějakým zázrakem žiju, kámo. Já možná jako nežiju, já docela i prosperuju přímě na to, jak na obtížnou úroveň hrajeme. Okay, víc expu nebo častější casting? Myslím, že víc expu bude ještě lepší investice. No a kámo, právě jsem dostal ránu a přišli jsme o jeden život. To nie je dobré. OK, trošku jsem usnul ve vavřínech, jak se říká. Fajn, já bych potřeboval dalšího kámoše na koni, protože jinak dost možná můžeme chcípnout. To nie je dobré. Nie je dobré, kámoš. Fúha. OK, dáme 10% movement speed. Zkusíme je tady trošku zmrskat. Aha, uhneme. Já zkusím to tady projet. Tak to budu muset. No, tak si tam ale nemůžu vrátit úplně, protože dokud pálí tím laserem, tak on se drží přesně tam, kam já pojedu. Mhm. OK, bráško, dobře, doufám, že už si přestal laserovat. Tak tato okamžitě kouzlí. Musíme sebrat co nejvíc z těch fialových dobrůtek. Jak jsme v rici. Bez toho nejsme happy. Kámo. A dobrý, pohoda zvládáme, teď máme dokonce nějaký čas na to tady zeliminovat. Joj!
Ty kokot! Pardon, já jsem si to zprostý slovo teďka jako úplně nemohl odpustit, protože jste se viděli, jak blízko jsem proběhl kolem té pily. Kamo, instant replay, prosím. Chci vidět, co se tam právě teďko stalo. Tak, dobrý, zabili jsme další várku bosu, ale kámo, podle mě se ani nenadechnu a budou tady další. Ne, máme 2300, 2600, ok, skvělý. Takže máme nějaký čas na to udělat pár dalších levelů, sebrat ty krystaly a jestli to dáme, máme dva životy na ty poslední bose. Já se pokusím nazbírat... Ok, tam je rychlejší kastění. Já se pokusím nazbírat další tady moje kámoše rytíře. Už máme skoro na dva materiály. Co dáme? Rychlejší pohyb. Myslím, že to teďko velmi potřebuju. Se musíme věcem vyhýbat fakt hodně na klač. Tak, 2500. Ok, ještě 100 a budeme mít další bose. Kámo, a začíná to tady být docela jako zaliděné. Počkej, já se tady vyzvednu dva kámoše. Fajn, můžu mít 5% rychlejší kastění, ale mám pocit, že hele, zahodíme, benežneme tohle. Můžeme aplikovat spálení, ale to mi docela k ničemu, abych radši něco fakt jako OP. Damage of Glacier, to mám vlastně nic neudělá. Má 3000, co má nejvíc? 12000 Frostrike, 13000 Frostbolt. Ok, tak jsme použili všechny rerolly. Ok, vezmeme si víc zpomalení. No baby, máme tady poslední bose, tak jaký padle? Hele, ledovej, to je v pohodě. No, i když ten je docela otravnej, ale na rovinu lepší než ten jedovej. Ten mi dokáže dělat největší problémy. Tak ještě rychleji se budeme pohybovat. Já musím využít ten moment, kdy mám svoje filáky. No tak kámo, počkej. To není dobrý, já musím úplně pryč. Nemusím úplně pryč. Musíme dělat reroute, ale mají polovinu životů, kámo, ty bosové. To realisticky fakt máme šanci dát. Prosím, kámo, prosím. Buď na mě tak hodnej. Já jsem ani jednou nedostal upgrade na plochu útoku. No tak tady nechci být, kámo, to není vůbec happy place. Já chci do mýho happy placeu a tohle rozhodně není ono. Tak počkej, tady máme chviličku, kde do nich můžeme beztresně mlátit. Pojď, dobrý, využito. OK, bink. Ne, minus další život. Kámo, prosím, teď to nepodělej. O, nemám, jsme na posledním životě. Dostaneme jedno ráno a je konec, kámo. Ne, já se tohle nemůžu nechat ujít. Tohle je tak unikátní šance dát tohle challenge. OK, musím fakt se držet daleko. Budu to hrát na bezpečí. OK, teď to bych měl dokončit. Yes, jeden boss je dole. Potřebujeme dostat blízko k tomu dalšímu. Pojď. Další boss je dole, OK. Poslední je Chaosbringer. Ten je otravný, ale myslím si, že ho máme šanci dát. Zkusíme ještě vysosat levely na poslední chvíli. To byla mě ještě nezabilo něco jiného. OK, vezmeme si tady. Ty kokos, co to je? Jo, to jsou tyhle anděle, jasně. Kde je ten boss, kámo? Já nevidím nikde je. Jo, tady někde. Kde? Jo, tady. Pojď, zebni. Kámo, tak málo má. Nemůžu teď umřít. Teď umřít by bylo ilegální. Pojď, zebni. Yes! Ty vole. A to jsme ani neměli dobrý skilly. Měli jsme reálně fakt trash. Jakože já teďka můžu jít zkusit pokračovat, ale jestli bych měl hádat, tak si myslím, že skončíme u prvních dalších bosů. Zkusíme to, dáme tomu šanci. Potom až tohle to doděláme, až teďko zemřeme, eventuálně nevyhnutelně, tak bych chtěl zkusit jednu věc, kterou jsem měl v hlavě už nějakou dobu. Protože je tady runa, která vám umožňuje si vzít nějaký skill nekonečně krát. To znamená, máte tady nějaký specifický kouzla, které jsou prostě silnější než ostatní. Jo? Jsou nějaký, který fungují fakt velmi efektivně. A já jsem si říkal, co by se stalo, kdybych si takovýhle silný kouzlo vzal několikrát. Jsem na to zvědavej a chci to prostě vyzkoušet. Uvidíme, dáme tomu šanci. Damage všeho, co je příroda, výborně, jo. Já tým Trees, kámo, jsem, já podporuji přírodu, to je úplně výborné. Jo, ale každopádně už nebude mít jeden život na ten další challenge, jenom bych rád poznamenal, protože bych se s ním fakt rád dostal do nějakého endgameu, viděl, kam nás to dotáhne. Tak, damage modifier Frostboltu. Já si myslím, že možná ještě zvládneme další bose, nechci zase úplně podceňovat, ale kdybychom zvládli celou tuhle tu fázi, tak by to bylo lit as fuck, ale jo, nechci se dát naděje. Oh, já jsem vlezl do něčeho zeleného, což jsem myslel, že je moje a jo, skončili jsme, kámo. Nevadí, za mě velký úspěch, já jsem rád, že jsem to splnil s těmahle challengema. Samozřejmě ještě něco jiného by bylo, to splnit se všema, já jsem měl vlastně zaplý, což je takhle jsem to měl zaplé, to znamená ještě teoreticky bych si to mohl znatelně znížit, měl jsem prokletí 30, takže bych mohl mít až na 41, dokonce ještě víc, že jo, měl bych 48 jsem mohl mít, ale to si už nemyslím, že bych zvládnul. Každopádně tady legendární věc, to se jmenuje Singular Focus. A to je to, že skilly můžou být vzaný opakovaně. Pojďme to oblíct. A náš hlavní skill, který si vezmeme, je z jiný postavy a to je Frozen Warhammer. Vy tady můžete vzít runu, která vám povolí používat skilly jiných postav. Jinak takhle aktuálně vypadá můj talentový strom. Máme odemčenou už solidní část. Teďko teda dodělávám toho rytíře smrti, takže na něj vezmeme tady critical damage ještě dvakrát. Dělali jsme jenom dva levely. No a kámo, pojďme to udělat spicy. Dáme si maximální úroveň, dáme si sedmičku.
v jeskyních Dalzoga. Začátek teda bude úplně stejný, jo. Začáteční skilly jsou jednak u jedný, to, co jsme měli předtím. A bude asi chvilku trvat, než se dostaneme, než se dopracujeme k tomu, že budeme mít všechny skilly, které chceme. Jo, tohle to mě tady bude honit a bude se mě to snažit zabít a nejde to zabít. To je v podstatě jako dává instakill mimochodem, 10% area. Tohle je v podstatě jako musíme předtím jenom utíkat, jo, s tím nic moc nemůžeme dělat. A bosové se mi budou spawnovat 4, jestli se nepletu, na první jako level, že to bude značná výzva. Tak a máme tady první skilly, ok, vezmeme si asi Blizzard, chceme všechno leko ledový. Já vám potom v průběhu vysvětlím, v čem tkví síla toho kladiva. Tak 20% movement speedu, to budeme potřebovat taky, ať můžeme lidu zdrhat. Tak Blizzard dělá svoji práci úspěšně, na rozdíl od té vývojářské společnosti. A ok, tohle je druhý skill, který můžeme mít jako dobrý, a to je ledový vortex. V podstatě to je skill, který dá damage podle toho, kolik staků zpomalení nebo paralýzy je na tom cíli. To znamená, jo, čím víckrát vlastně toho nepřítele trefíte, tím víc damage mu dáváte. Což je úplně perfektní pro ten můj build. Třebujeme zničit tuhle tu věc. Tak děkuju. Dobré. A 24 armoru, ne, radši vezmu víc expu. Vy v podstatě chcete hlavně zabíjet ty bose. Tyhle ty malý potvory zabijete vždycky v pohodě, jo, to je s těma problém není. Ok, můžeme vzít další Blizzard. Ten dává docela solidní damage, to je v pohodě. Čím víc staků toho zpomalení na nich bude mít, tím líp. Nechceme vylepšovat Blizzard, protože ten si nebudeme nechávat, ten eventuálně vyměníme, to je jenom vlastně taková dočasná věc. Já si nejsem jistý, jestli kladivo má skill area, ale myslím si, že jo, nicméně za to zakousnu si tady to. Tak 10% damage ještě vylepšíme a víc expu. Další frost strike můžeme mít, to není špatný, to je jako do začátku dobré, ale eventuálně se chceme dopracovat fakt těm kladivům, no bohužel jsem zatím žádný neviděl. Damage všeho ledového výborně. Jo, teďka máme dva frost strikey. Máme vlastně jako máme tři skilly, ale už máme všechny. Šetřím duše. Jo, moje útoky můžou aplikovat zpomalení, to je taky základ. Si chceme dostat fakt co nejvíc taků toho zpomalení na ty nepřítele. Máme tady další Ice Vortex, takže on teďku dává málo, ale časem hrozně popne. Jo, to je něco, co je dobrý zmínit. Takže Ice Vortex vyměníme za tenhle ten frost strike. Ice Vortexy jsou vlastně druhý nejlepší skill, co do tohohle buildu můžeme mít. Tak vezmeme si kámoše, ať tam nejsme sami na to. Okej, tady si použiju první reroll, protože bych chtěl něco lepšího. To je dobrý magnetek, 30% damage všeho, co je lasting. Problém je, že my časem ty lasting mít nebudeme, ale pro teď, aby nás to protáhlo další bose, je to dobrý. Tak z tohohle nechceme nic, ačkoliv by a další Ice Vortex byl dobrý, tak já si to chci brát vlastně normální vylepšení a šetřit si to na to kladivo. Kam jsem fakt zvědavý, kam nás tenhle ten build dostane. Jakože já vím, že se opakuju, ale tohle experiment jsem chtěl udělat už dávno, šetřil jsem si to na video. 10% šance na crit, budiš, může být. Tak nic z tohohle nechceme. Multicast, frost strike. Aplikuje se to na náhodný frost strike, já mám jenom jeden, takže opět říkám, tohle jsou věci, které nás protáhnou tak tou jako ranou fází hry. No a hele, máme tady bose, takže co já asi udělám, já si hned jak to bude, čekaj, dám si 5% damage, tak si tak trošku snížím opět visibilitu těch mých vlastních skillů, protože budeme potřebovat mít chill. A už jsem dostal ránu jednu, krásný, to je silný start, ty vole. Tak pojď, bráško, pojď si to rozdat. Fakt jsou 4 ty bosové, ty kráso. Se s tím vůbec, ale vůbec nepářou, plus útočej extrémně rychle. Škoda, že nemáme ani jedno kladivo do začátku, to je trochu shame. A tomuhle nestihnu asi utíct, stihnu, možná stihneme. Jak jsme na tom s těma bosama? Mám fakt smůlu, ještě mi ani jednou nepadlo kladivo. To je trochu smůla, ale pro teď s tím absolutně nic nenaděláme a musíme se přesto zkusit dostat, protože jakmile to mít budem, tak jsme v pohodě. Tak, jeden boss je dole, super. Máme větší naše skilly. Nádhera. Tady máme spoustu dušiček, rychlejší movement speed. Pojď, kámo, pojď. Myslím, že s tímhletím ty bossy zatím zvládáme dobře, na to, že hrajeme na maximální power. Furt žádný kladivo. Oh, come on. Tak vylepšíme armor. Duration of glacial affinity. Vezmeme spíš magnetek, kámo, potřebujeme víc levelů. Furt žádný kladivo, to je scam normálně. Tak kastíme skilly častěji, nice, 25%. A máme všechny bosse z první várky mrtví. Bohužel, za chvilku tady budou další, ale s tím už nic nenaděláme. Potřebuju sebrat tyhle ty
Furt žádný kladivo, banger. Já přemýšlím nad tím, jestli jsem to vůbec vzal, tyjo. Hele, hypotermia, to nám dává v podstatě 100% crit chance na všechny nepřátele. No a už je tady další, je tady další varka bossů, ty kráso. No, tak tady nechci bejt. Tady definitivně nechci bejt. Okej, okay, musíme se tady trošku zorientovat. Tamo, tak tady v tomhle tom prostě tak velmi toxické prostředí tady. Nelíbí se mi tu. Ani trochu. Furt nic, okej. Okay, můžeme si další Ice Vortex místo Blizzardu. Nebo klidně místo Frostrikeu, že? Jako než Frostrike dává teď actually hodně, no. Ten Ice Vortex sám o sobě dává hodně, což je dobrý, jak kdybychom měli tři. Je to fajn, protože většinu damage dáme my sami, takže hele, vezmu ho místo Frostrikeu a bude prostě na té hře nebo na té postavě, aby mě potáhala sama o sobě. Já teďka už vlastně mně stačí se jenom pohybovat v blízkosti těch nepřátel a měli bychom být v pohodě. Pojď, kámo. Dáváme víc damage. No, pojď dělej. Ty vole, získat ty kladiva bude těžší, než jsem myslel. Já jsem čekal, že mi budou actually občas spadat, ale zatím to tak moc nevypadá. Jako ty bossy zabijíme, to je asi hlavní, jo, ale čekej, pojďte si. Pojďte, pojďte, zemřete, další je dole. Multicast na všechno ledový, krásné. To je přesně ten skill, který hledám. Dobrý, jsou dead. Furt nic, okej. Okay. Dobře, vezmeme multicast, který teda je větší damage. A máme tu další bose, super. No tak to já se zvencnu, kámo, z tohohle. Já tady jako nic moc nenadělám, no. Já musím vlastně jako jenom chillovat. Ale ty vole, jako dáváme nějaký dobrý DPS, o tom žádná. Furt nic, dobře. V pohodě, já budu trpělivej. Je možný, že to vůbec v první fázi nedáme ten build, který bych chtěl. Tak, vyčliš silnější magnetek. Au, tak jsem dostal 27. Nelíbí, furt nic nevadí, budeme trpěliví. Ale jako bossové jsou skoro mrtví, jo, takže nejsme úplně useless. To je asi hlavní, že jo. Multicast od Blizzardu. Jako to je krásný, že to legendární ale já Blizzard chci vyměnit, takže se radši vezmu větší movement speed. A máme tady už další bose, ještě než jsem stihnul zabít ty předchozí. To se nám tady hezky kumuluje. Ok, já dám párkrát rerolly, protože kámo, to není přece možný, aby to Frosthammer ani jednou nepadlo. No to je úplně core skill na tenhle ten build. Quick strike, ne. Ok, hypotermia asi není špatná, ačkoliv ne, vlastně docela zbytečná. Já zahodím tady pár těch ledových skillů, který už jakoby nechci. Ok, došlo nám všechny Benishe, Glacier. Ok, musíme dealovat s tím, co máme. Jako hele, náš Ice Vortex už má 44 000 DPS, jo. Já myslím, že možná by nebylo úplně zlý udělat ten build tak, že to pojedeme na ty ledový vortexy, protože ono to samo o sobě je dobrý. Oni tady teďko ani nejsou vidět, což mě trošku mrzí, jenže bojím se, že když se to zapnu, kam jak to vypadá vlastně ta hra, když mám zaplý efekty na maximum. Pojďme se na to podívat. Ukáž. Ani vlastně ty vortexy nevidím nikde. Oni jsou malinký totiž, to je jako jejich problém, no. Každopádně jo, s tímhletím hrát nemůžu, se omlouvám. Ok, hele, kámo, fuck it. Vezmeme další Ice Vortex místo Blizzardu. Ono to totiž samo o sobě působí ty ledový staky, takže ono jako my damage máme dobrý, joj. Kámo, ty tři bossové padly úplně hned, jakože rozhodně tahle taktika funguje, jestli něco. Multicast Blizzardu zní krásně akorát vůbec. Tak jo, bossové jsou mrtví všichni, ale nemáme bohužel vůbec to, co jsme hledali. Což jako nevadí, není konec světa, máme silný build, já jsem spokojený. Jdeme do další úrovně, já si stále půjdu za svým kladivem, kámo, okej. Okay? Já doufám teda, že ho získat můžu. Jediný, co doufám, tam ta možnost vůbec je. Další Ice Vortex, super. Ty a furt tady není. Je hrozně zvláštní. Já doufám, že jsem to potvrdil, když jsem vybíral ty spely, protože začínám mít pocit, že ne, jako ta šance, že se tam doteď neobjeví, je fakt malá. A nebo je možný, že prostě nemůžete takhle použít skill, který není ve svém principu váš, ok? Ale hej, jako nestěžuju si, my dáváme solidní damage, už jsme zabili dva bose, kámo, my je v podstatě instakillujeme, jo. V momentě, kdy to exploduje, tak jako těžký bing chilling. Jo, ty bossové jsou zase mrtví. Prakticky instakillujem, fakt že jo. Tak for fun, Ice Vortex už má 110 000 DPS, nádhera. Přemýšlím, jestli vzít další kvůli Blizzardu, nebo teda místo Blizzardu, to jsem chtěl říct. A myslím, že Blizzard teďko dává docela rakety, takže... Tak, a jsou tady další bossové, podařilo se mi na to akorát vyvolat kamarády, tak uvidíme, jak se s ním poradíme. Myslím si, že jestli jsme byli v chillu doteď, tak budeme v chillu i na
dále. Umírají velmi, velmi rychle. Kámo, to je paráda. Dobrý, všichni bosové jsou dole. Velmi rychle, ale jak říkám, není to úplně to, co jsem chtěl udělat jako build. Počkej, tady nahoře někde, jo, tady mám runu. Nevím, není tam napsaný, že to nemůžou být skilly z jiných postav, takže je možný, že jsem to předtím nepotvrdil a jsem vocas a celou dobu hraju bez toho jednoho skillu. To zjistíme asi až teďko dohraju a jestli to tak doopravdy bylo, tak si dáme ještě jeden run. Uděláme další video, já myslím, že vy to docela zvládnete. Já jdu teďko prostě zkusit, jak daleko se s tím dostaneme. Tak, máme to další bose. Jak rychle padnou, co? OK, při prvním výbuchu ledového vortexu, tak jsou prostě dole. A tohle je fun, ale jak říkám, kladivo by bylo lepší. Tak, další várka bosů. Jediný, na čem musím přemýšlet, je, abych sem vyhnul a pak jsem v pohodě. Jamo, ale jak mouchy, prostě čum, ty počkáš pár vteřin, bum. Dead. Jo, teď na to koukám, já to doopravdy nemám. Já bych tady měl mít jinou runu úplně. Já jsem to předtím asi nepotvrdil. OK, hele, doděláme tenhle ten týr a půjdeme to dělat znova. Tak jo, hotovo, to bylo velmi easy. Barabing, barabum. Pohoda, hora. Tak končíme, získal jsem z toho pár levelů, což se bude teda taky hodit. 122, not bad. Ice Vortex, 368 milionů damage, pěkný, ale... Kámo, může to být lepší. Teď to tam 100% mám, takže super. No a jdeme znovu na stejnou úroveň. Teďko jsem si ani nebral ten základní skill, protože tím vlastně ušetříme jeden extra slot na skill. Nebo na runu, sorry. Tak první si vezmeme teda Blizzard a Glacial Affinity hned potom. Tak máme tady Frostbolt, bohužel jsme se netrefili do toho, co hledáme, ale nevadí. Area of Effect všeho magickýho. OK, já se nejsem jistý, jestli to kladivo je magický, ale... OK, třetí Blizzard, super. Blizzard only build. My Activision mě za chvilku koupí. A máme tady první Frozen Warhammer, let's go, kámo. Takže, to v podstatě dělá to podobný jako Ice Vortex, jo. Dá to damage podle toho, kolik staků zpomalení máme na našem cíli a pak to aplikuje další. Takže, hele, dáme to místo... Je problém, že to má poměrně malej dosah, takže ze začátku nám to bude dělat trošku brikule. Já to dám místo toho Frostboltu a taky to kástí hodně pomalu, jo, vidíte takhle. Ale, jako už teď to instakiluje téměř cokoliv, čeho se to dotkne. Nicméně až časem jich bude mít fakt hodně, tak to bude úplně ale těžce o něčem jiným, kámo. Hlavně to budeme kástit jako bum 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 jako tím touhle rychlostí. Jenom musíme přežít. To je náš jediný cíl teďko. Jo, hele, větší area of effect, to je taky důležitý. Máme ty kladiva větší. No a hele, máme tady první bose a máme druhý kladivo. Já přemýšlím, jestli si ho vzít už teď, ty jo. Myslím si, že můžeme místo toho Frostrajku. Tak, musíme se tady vyhnout všemu. Jop. Teď budeme muset nějakou chvíli prostě jednoduše přežívat, ale kámo, jestli to přežijeme, tak to fucking bude stát za to, OK? Tak, já bych potřeboval dalšího ebonového rytíře a taky teda zabít tyhle ty parchanty. Damage modifier všeho, co je slam, krásný. Nám teďko v podstatě jako chybí skilly, který by aplikovali ten slow v první řadě, ale nemůžeme si pro teď vybírat, tak kastíme všechno do častěji. No, kámo, já jsem se tady zapastil extrémně, já nemám jak utíct, dobrý. Multicast čeho ledovýho? Krásný. Jo, a vidíte, že ty kladiva už teďko jako mlátěj hodněkrát. A já jsem v podstatě jenom chtěl, abyste viděli, jak vypadají. A teďko já musím snížit tu visibilitu, ať aspoň víte, co jsou ty zvuky potom. A pro teď možná vyměním jeden Ice Vortex za Frostbolt, protože potřebujeme něco, co v první řadě bude aplikovat ten led na ty naše nepřátelé. Což aktuálně tam celkem chybí. Tak hele, já si vezmu, my když se u nějakého bose držíme dostatečně dlouho, tak my ho vypneme, ok? Já jenom potřebuju dostat ten krátkej čas, který to trvá na to, aby jsme ty bose zabili. No, problém je, že tu máme další várku bosu, tak uvidíme, jestli se s nima nějak poradím. Ok, minus 3, naštěstí jsem hodně jako tanky. O, kámo, tady nechci bejt. O, minus 30, jau. Tak nějak se tady tím probíjím, ačkoliv dost jako horko těžko, protože tahle mapa je celkem prokletá na GL, ale jako hele, dostáváme se tam, zabijeme jednoho bossa za druhým. Já myslím, že potřebuju víc těch kladiv v tenhle ten moment, že se snažím je získat a pak víc vlastně staků ledu. Tak hele, nějak se mi to podařilo dohnat, máme všechny bossy zabitý. Přemýšlím, jestli místo Bloodlustu vzít Glacial Affinity, protože nám to dá už dát až 200% damage a jo, já mám pocit,
že jo, že to bude lepší, ten movement speed můžeme dohnat jinde. Akorát tady máme teda další bose, to bude docela náročný. Tak budeme další, kolik nám dává, jo, náš Blizzard nedává absolutně nic, takže ho vyměníme za další kladivo, bude mít 3 takhle. Problém je, že my musíme do minuty dát zbytek bossů, jinak se nedostaneme do dalšího levelu. To je očividný dost velký problém, mám pocit, že prostě jsme to udělali moc pomalu, že on by tenhle ten build, a přišel jsem o život, super, že on by tenhle ten build býval fungoval, jenom bychom museli začít s trošku jiným skillama a pak až udělat přechod na tyhle kladiva, kámo. No, ale jako zabil jsem předposlední bose, určitě to dokončíme, ale myslím si, že tenhle ten build bude vyžadovat trochu taktiky, ale jestli se nám podaří postavit, tak to, kámo, bude velký. Jakože that's what she said, chápeš, ne, kámoško? Ty vole, možná, když na to koukám teďko, tak to kladivo bych měl mít jenom jedno a zbytek by měly být Ice Vortexy. To je možná, to jsem si z toho odnesl, takže to bychom definitivně ještě měli vyzkoušet. Prostě možná jedno, dvě kladiva třeba a zbytek Ice Vortexy. OK, jdeme to ještě předělat. Dámy a pánové, povedlo se mi postavit přesně to, co jsem chtěl. Ještě ten build definitivně není vymaxovaný, ale mám 4 ledový Vortexy, 2 kladiva a Glacial Affinity. Jakoby ty DPSky zatím jsou celkem solidní. Vidíte, že kladivo se drží proporcionálně, ale myslím si, že mít jich víc je vlastně celkem kontraproduktivní. A jako, kámo, tenhle build, nejsem si jistý, kam až mě může dostat, ale jsem definitivně ochotný to otestovat. Ono chvilku trvá, než se rozjede, když tady jsou třeba ty bossové. Jo, například prostě on tady někdo umře, ale jo, ty kladiva by the way nevidíte, protože to mám pochopitelně schovaný vzhledem k tomu, že bych pak jako instantně zemřel. Ale víceméně, když mrknete, tak jako ty bossové umřou. No, je to celkem funkční build. Yep, jsou zase mrtví. Jo, jsem teďko v druhý stage, jak kdyby, respektive první lepce na maximální obtížnost. Doslova ta hra už jako nejde udělat těžší než tohleto, kromě toho challenge, který jsme dělali na začátku videa. Tak a máme tady poslední bose. Jo, fakt za začátku nedávám absolutně nic a pak prostě já nevím, co se stane, mrknete a ten boss je mrtvej. Hej, jako je to v pořádku, kámo, 4 zemřeli teďko, absolutně nevím jak, ale prostě jsem sejmul 4 bose, jako je to velmi v pořádku, ale ještě to není úplný instakill build, což mě možná trošku mrzí a myslím si, že na tom bych ještě mohl rozhodně zapracovat, zkusit udělat nějaký build, který fakt jako bude úplně instantní. Nicméně, hej, pojďme do třetího kola, pojďme do třetí fáze a pojďme najít limit tohohle buildu. Tak, máme tady další bose, teďko už chodí po 6, což říct, že je celkem zrušo, že docela jízda, negle. Já bych si rád došel pro nějaký rytíře, ale... Kamo, ty bosové jsou mrtví. Ty bosové jsou prostě mrtví, what the fuck? Opravdu, jak říkám, mrknete a je to dead. Já si myslím, že tohle mi má fakt potenciál na to dostat mě do úplně jako rekordního kola. Oh shit, tak jsem musel za 3 stáťavku? OK, musím být opatrnější, já jsem tam stál jak ty vole, pytel brambor úplně na odstřel ready. Musím být trošku opatrnější, ale ty životy snad doplníme, jestli neudělám žádnou kravinu. Je tady další bossové, že teď se nesmím nechat dát ťavku, tyjo. Uhuhu, řekl Vedry a nechal se dát ťavku, super, 11 životů, OK, no jako, když tak mám ještě 2 životy, takže jsme jako v pohodě, ale kurňa, doufal jsem, že tohle byl dotáhnu do totálního extrému a ne, že zemřem takhle. Abort. No, vypadá to, že chillujeme. Hej, bosové jsou zase mrtví. Mimochodem, co jsem nezmínil, že fakt důležitý pro tenhle build, kdybyste ho chtěli replikovat, tak je tenhle Touch of Ice. To chcete stakovat tak moc, jak to jenom jde. Teď už vlastně mi každý útok aplikuje 20 staků na ty bose. No, jsou tady hned další bosové, krása. Okej, kámo, teď je to takový bordel, že fakt jako mám trošku problém s tím se v tom orientovat, ale dobrý. Tak, další várka bosů dead a to už byly předposlední, takže tenhle tier máme vyčištěný. Teda, měl bych předbíhat, neříkej hop, nebo chcípneš, nebo tak něco. Nevím, jak to bylo. Sorry, je 5 ráno, mějte prosím ohledy na moje komentování, jo. No a vypadá to, že jestli klepnu tohodle, párkrát mu dáme tady kladívko, tak máme další tier hotovej. Easy peasy, kámo. Ty vole, tohle je brutál. OK, jdeme do trojky. A zatím máme všechny životy, to je definitivně rekord. Myslím, že takhle úspěšný build jsem ještě neměl. Tak, téměř tady mám bose, já si je odtáhnu na nějakou část mapy stranou v ideálním případě, protože je nechci mít do toho fialového portálu, takže
hele, budeme s nima fajtit třeba tady. Tak a ty vole, jdeme na to, kámo, tohle bude sranda. Protože ty vole, kolik, 7 bosů naraz? Já ani nevím, už to ani přestane počítat po nějaký chvíli, ale hele, fakt jako padají jak mouchy, ty vole. Jako mega easy. Ani se nemusím ničemu moc vyhýbat, ani nemám svoje rytíře. Easy, hotovo. OK, tohle je dobrý. Tak, další várka. Ale teda většinu damage dělá ten Ice Vortex. Asi to dává smysl, že vzhledem k tomu, že jich mám dvakrát tolik. A jo, další bosové dole. Hej, tohle na farmení těch krystalů je extrémně OP. Jako ne, že bych na něco potřeboval. Já teď potřebuju spíš ty modrý, ty džemy základní. Ale vůbec se nestěžuju. Tak a celý další týr hotovej, trojka, to bylo úplně jak nic, vidíte, že nic, že ten čas se mi moc nezvedl, 31 minut teprve. OK baby, let's go. Tak v dalším týru už jsou fakt rychlí, jakože oni s tím castingem absolutně nečekají ty bossové. Bohužel pro ně já taky ne, takže jo, it is what it is. No ou, kámo, to není dobrý, ztrácím životy, oni kástí příliš rychle, já se tomu nestíhám vyhýbat. Pomoc! A už mívají kolem 100 milionů životů každej mimochodem. Oni bossové mají 200 milionů životů týhle fázi. OK, s tím nevím, jestli budu stíhat držet tempo, tak jsem vlezl někam, kam jsem rozhodně neměl. Man, tahle hra je úplný bláznovství. OK, máme tady poslední várku bossů. OK, uvidíme, jestli mi to s jedním životem povede. Rád bych ten tier 4 dal, nebudu lhát. Bylo by to skvělý, ale trošku se bojím, že to nezvládám přežít. No budu běhat jako život, to, protože to je doslova o život. Kámo, já to možná dám. Těch krystalů tady. Ne, to byl další můj život tohle. Kámo, no tak, nedělej mi tohle. Ne, wow. Já nevím, jak se k němu mám dostat. Tady je. Pojď, já to potřebuji kolem mě jenom přežít chviličku. On bude dead. Jo, je to tam, kámo. Ježíš, tak mě z toho drbne, ale já jsem zvědavý, jaký budu mít level po tomhle tom, až to dokončíme. OK, hele, jdeme do té pětky, ale nemyslím si, že tam přežiju dlouho na rovinu. Přijel jsem už oba svoje životy. Super, tady musíte zabít 40 mobek, aby přišli bosové, takže vlastně každý 40, co zabijete, tak přijdou bosové, což je, to je zábavička. Jej. To se ani nerozkoukal. OK, tohle bylo skvělý, tohle mě fakt bavilo. Máme level 143, tyjo. Já si říkám, jestli tady vůbec existuje nějaký maximální level na ty postavy. Takový pocit, že velmi brzo budeme muset odemknout už úplně všechno a vypadá to zatraceně dobře, teda ty modré hvězdičky. Každopádně, jo, ukončím tady tohleto video, už bylo teďko mega dlouhý. Kdybyste chtěli, můžete kopnout merch no life na vedry.cz, ocením, když se na to mrknete, nebo na odkazu v popisku videa. Možná ten link nefunguje, co jsem zmínil, nevím. Pro to video, mějte se krásně a zatím čahoj.